Takže čau, tady Ludku a dneska si řekneme 2000krát jméno Trox, mého fanouška Troxe, který mi poslal by the way 50 korun, aby bych řekl 2000krát jeho jméno. Takže jdeme na to a přesouváme se na náš počet Troxů. Takže lidi, přesunuli jsme se na spacebarcounter.io, kde budeme si počítat naše zakruté Troxe, našeho fanouška Troxe. Takže jdeme si poprvé Trox, dámy a pánové. Trox, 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 Tak, Trox, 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 Trox. Máme první stovku, dámy a pánové. První stovka, dámy a pánové, jde to. No, takže budeme pokračovat dále. Trox, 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 Trox. Pojď. Sarva pest, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Teď se bráko, pojď. Trox, Trox, sto, Trox, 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 Trox. Dámy a pánové, máme první dvoustovku. Takhle to ještě musím udělat tolikrát. Jsem teďka řekl, ještě musím udělat 10krát, dámy a pánové. Takže bude to šívat na dvoustovku. Ještě 10krát to si minimálně takovou dvoustovku. Trošičku se zadrhávám, ale zatím to jde. Ještě se musím říkat pokec 100 000krát, to by bylo horší, jakože pokec, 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 ty má jako pokec, se vysvětluje dobře, ale Trox jakoby, no, nechci tam ani se k tomu vyjadřovat, jak se to špatně vyjadřuje. A jde na to. Trox, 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 Trox,
Trox, máme trocista. Jak když to tím cisk takrát trox. Takže. Lepší mi ten jazyk jakoby trošičku suchší. Trox. 400, jsme takový 400, 400 krát jsme takový zatím Trox. Dámy a pánové, je to šalenost, co právě provádíme. 400 krát z Trox. Už jenom, kdyby jsme teďka řekli, tady to 400 krát, tady to, co jsme teďka řekli, už jenom zatím 500 krát, 5 krát, aby jsme řekli tady to 400. A my jim se 2000. A my jdeme pokračovat, dámy a pánové, takže jdeme bomby vám, dámy a pánové. Jazyk můj nedává, tak to natáčíme, 8 minut už natáčíme, Trox je borec, dámy a pánové, to je jasné. A my jdeme pokračovat, dámy a pánové. Trox.
Trox. Dámy a pánové, 600krát jsme takový Trox. Kámo. Trox, tak to je normálně. Já není jméno, takže jdeme dál pokračovat. Už jsme 800krát řekli Trox, a my jdeme dál. Máme 900, jsme řekli 200krát Trox. Ještě 1000 poslední stovku a máme 1000 a dám si pití, mňam mňam. Trox, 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 trox
Trox, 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 máme tam 1000 hitů, kámo, 1000 hitů jsme dali. Naběháme, teďka bude menší přestávka na pití a pokračujeme. Takže lidi, jsem tady zpět, napil jsem se pořádně a jdeme na tu 2000 krásně dát. Takže na to. Trox, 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 1100, máme, řekli jsme 1100krát jméno Trox, mého fanouška a kamaráda, a.k.a. Šumka si hraje 558. A nebo pokračujeme dále. Trox, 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 1200. Dámy a pánové, jako jsme 1200krát jméno Trox. Jdeme dále, jdeme na tu 2000. Trox, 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 trox,
Takže máme takový 1400krát trox. Jdeme na 1500, jdeme na to. Trox.
Trox. Jdeme na to. Jdeme si budu dělat tisícovku, dámy a pánové. Jdeme na to. Trox. Líbí mě už toho trošičku šíbe s proměnutí, protože pusu necítím jako skoro už. Moje svaly tady v puse úplně už odchází, protože to je šašina máhový na pusu. Ještě tam myslela to R, a už tam musí být R. Tak jdeme na to. Jdeme na těch 1900. Trox. Máme tam 1900, poslední stovka a jdeme na to 2000 krát řekneme jméno Trox, mého fanouška, kamaráda. Jdeme na to, poslední stovka, jdeme na to, dámy a pánové. Trox. Ok, boty si umíš, jo? Jo. Taky byli, kudy si to umít, a upřihneš si ty cedulky s tím bot. Založení České republiky.
Trox. Vyrátí zlata. Trox. 2000krát jsme řekli Trox, mého fanouška. Probíváme rok 2020. Si. Tak budeme ještě dát 20krát. Trox. Moje datum literární narození 2007. Trox. Covid sezóna. Trox. Taky jsme 2023krát jméno mého fanouška Trox. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte prosím vás na odběr a like. Abyste nepřišel takový videa. Pokud byste chtěli taky, abych dělal pro vás taky takovou šablonu, tak mi můžete napsat na streamu nebo tady do komentářů. Nejlépe přijít na můj stream a poslat donate nějaký. Nezlobil bych se na to. A mám tady takový papír, je krásnej. Je to odběr. Takže se mějte lidi. A tady s tím číslem vás se s vámi loučím. Čau!